kam ty budeš s tím moc? China. Já jsem z China. China. Můžu? Můžu česky. Jaký to máš? Víte, bože, to najistí. Devítky. Jsi do toho dokud. A bude to kvíl, ten nebo. Tady jdou tabulku koukat, jak tam bude to lambit. Takže víš co? Ale to si myslím, že neumíš. A tady víš co, hnedka první pár sekund, jo. Am. Kasa, na kurši, a co? No tak vy, tak rychle pojďte všichni. Počkej, musím si dát to. Je takový posna. Takže všichni půjdeme do záru a dotočíme všichni tam intro. Tady vás bude popolit, jak doma. Ale tak Vítěz, teda, tak Rufy, já jdu napřed, jo, tak čau. Ty máš 44, jo? Takže jednoho. Když umřeš, tak nikdo. 4! Jednoho! 4! Jednoho. Ty víte, že za 5 minut, já jdu s váma. Ty je já, já, já. Protože za 5 minut. Švejku! Ne, tak mi by stačil jeden, že jo? Mně stačí vůbec jeden. Takže radši se vem. Mně bude stačit i jeden, že jo? Tak jako, co hleda. Jsi to pak dobrý. Takže kolik umíš máš? Kolik si bereš? Tak jo, jo, to bude stačit. Pak dva minimálně. No, tak si vem všechny. Tak Vali ho. Ne, Vali ne. Ne. Hej, tak vem tak nás dva. Pojď. Okay. Takže ještě jeden vás si zase vybral, jo? Jo. Tak jo, Dane, jdeš s náma, jo? Jo. Super. Tak jo, takže běžte rychleji před náma, děláte. Jo, popol. Víte, popoli a v ní budete zprava, jo, to cítíte jako první. A tady je mrtvo liště. Tady? Jako první, zatím odpíne, že jo? Je jako první. Jo. Nesvič. Jo. Se mi změnil svět, roky plynou.